Vítám všechny posluchače u dalšího vysílání Rádia Peloton. Dneska nás čeká speciální díl, budeme mít tři hosty. Prvním z nich bude Honza Němec ze serveru mtbs.cz, druhý bude Filip Matuš z Rock Machineu a třetí Daniel Kloc ze Specialized. A já se hostů budu ptát, jestli tenhle rok budou kola, proč v minulých letech kola nebyly, co bylo za problémy a tak dále a tak dále. Tak jo, jdeme rovnou na věc. Honza Němec, mtbs.cz. Tak jo, Honzo, díky moc, že jsi přijal pozvání k nám do studia. Děkuji za pozvání. A rovnou se na to vrhnem. Mě by vlastně zajímalo, ty se pohybuješ takhle v bike businessu, potkáváš se s výrobcema kol, s distributorama, jezdíš po závodech, že jo, sám. Co myslíš, budou kola v příštím roce nebo nebudou kola v příštím roce? Respektive v tomhle roce 2022. Kola určitě budou, ale podle posledních zpráv ta situace rozhodně nebude nějak růžová nebo růžovější, než byla teďka v roce 2021. Mm-hmm. Vlastně to zpoždění těch kol je pořád znát a nářky dovozců jsou pořád hlasitý. Takže prostě to nebude asi tak snadný, že by člověk přišel do krámu, řekl, já chci tady to kolo v takovýhle velikosti, a odpoledne šel domů a třeba se na něm i projet. Strašně asi záleží na tom, jaký je to obchod. Jo? Já si myslím, že spousta zákazníků už během těch posledních dvou sezon, respektive sezóny a půl, kdy došlo k takovému výpadku nebo nedostatku kol na trhu, takže si asi dokázala už trošku zorientovat a ví, kde si nějaký kolo pořídit, kdo ho má, kdo ho nemá. A jako ty kola se pořád, vím, že se prostě pořád dají koupit. Částečně asi tady ten nedostatek byl spojený s tím nárůstem té poptávky počas pandemie. Proč si myslíš, že jakoby ten zájem o tu cyklistiku se natolik zvýšil? Tak to bylo úplně jednoznačný, že jo. Člověk, když byl zavřený doma, tak hledal cesty, jak uniknout z toho vězení. A když se nemohlo cestovat nikam moc dál a byly zavřený sportoviště, bazény a zimní stadiony a nevím, prostě tělocviční, všechno možný, tak moc těch aktivit nezbývalo, takže kolo bylo prostě jedna z variant. Jako Češi jsou prostě národ jako nadšenců, sportovců, lyžařů, cyklistů, takže jenom to spustilo prostě takovou jako asi příjemnou lavinu pro spoustu obchodníků a já jsem dost zvědavej, jak to vlastně skončí, protože mi nepřijde, že by to jako skončilo. Jak jo, že to nastoupilo vlastně v tom roce 2020, je to tak. Tam byl šílený boom, šílená poptávka po kolech, že jo, všechno se vykoupilo, obchodníci byli nadšený, ale pak prostě přišel s proměnutím ten průser s tím, že ten covid vlastně zamknul i ty továrny, byly průšvihy s kontejnerovou dopravou a všechno se spožďovalo a to má prostě za následek tady ten nedostatek těch kol. Že? Takže já jsem zvědavý, jestli ten hlad po kolech bude prostě dál pokračovat, nebo jestli to najednou splaskne, jo? Protože co vím od obchodníků, tak mají na objednáno strašlivý čísla kol. Jako prostě dopředu do krámu. Akorát nejsou předa doprava, distributoři prostě nemají. Jasný. Ještě jenom i tebe to vyhnalo, ten covid, častěji na kolo, než normálně jezdil jsi. Na jakým kole jsi jezdil nejčastěji, takhle přes covida? Vyhládával jsi les právě, jakože klid, nebo jsi jezdil na silnici? Mě to chytlo v době, kdy jsem se zamiloval do gravelu. Takže a vlastně pořídil jsem si svý vlastní kolo, pořídil jsem si vlastně obyčejného ocelového Ronina na 650 kolech a do toho jsem byl jako totálně zamilovaný, takže ten rok covidovej jsem najezdil kilometry, který jsem jako v životě nenajezdil, vím, že jako to bude směšný oproti jako jiným lidem, ale tím, že jsem o víkendech nemusel trávit čas na závodech, jasný, protože nebyli, tak jsem často trávil čas s kamarádama na kole. Tak to bylo příjemný. Tak dobrý.
No každopádně tady ten problém s dostáváním kol a s výrobou kol a se zvýšenou poptávkou ty firmy začínají řešit různě a jedním z nich je třeba přesouvání té výroby do Evropy. Myslíš, že to jako byl nějaký trend, který už jako nastupoval a který ten covid jenom akceleroval, nebo to je čistě důsledek toho covidu? No, náznaky toho, že se něco bude dít a bude se výroba přesouvat z Asie do Evropy, ale i do Ameriky, to není prostě jenom o tom, o Evropě, to je prostě i o Americe. Canon taky postavil továrnu v Americe a přesouvá část té výroby. Zpátky, protože původně taky byl. Takže a už to bylo plánované jako ještě před covidem. Jo, takže myslím si, že covid to jenom akceleroval a akcelerovala to vlastně zvýšení, jako neuvěřitelné zvýšení cen dopravy. Jo. Vlastně ta je zo stovky procent, o kterých se vlastně zvýšily ceny té lodní dopravy. Jo. A jako musí to zaplatit zkrátka ten zákazník, že? Jasný. Další z trendů, který ten covid určitě akceleroval, je direct sale, který je reprezentovaný třeba značkama, že Canyon nebo YT, který prostě funguje jenom tak, že zákazník přijde na jejich webové stránky, tam si najde kolo, vybere si a oni mu ho pošlou v krabici a pak už to na něm, aby se poskládal. Tím pádem, že odpadne ten maloobchodní prostředník a ty firmy na tom mají větší marži. Myslíš si, že to je něco, co budou muset jako postupně se na to adaptovat jako všechny značky, nebo se to jako vrátí a kamenné obchody a značky budou moct zůstat čistě jenom skrz vlastní dealery v kamenných obchodech? No, tohle je jako zajímavá otázka. Já kdybych se jako fakt tipnul, jak to dopadne někdy v budoucnu, tak si myslím, že třeba konkrétně ten Canyon, že se vrátí zpátky do kamenného obchodu a bude mít svý kamenný obchod. Je pravda, že nějaký náznaky jsou, co? Skrz, no, jako, nevím. Jako, že tady v Čechách spolupráci s Colofixem, že jo? Přesně tak, jako chybí tomu ta přidaná hodnota. Ty kola Canyon jsou krásný. No, jsou výborný, mají skvělou cenu a tu skvělou cenu zkrátka mají proto, že je tam vynechaná ta marže. Že? To je jasný. Ale myslím si, že rozhodně to nebudou dělat jako další velký značky, protože myslím si, že dneska už ten zákazník je, už není tak hladovej po té ceně, aby byla co nejlevnější, ale myslím si, že jde i po těch jako službách. Jo, aby k tomu zkrátka slyšel nějaký příběh, mohl si to kolo prostě vyzkoušet. Já osobně bych si prostě jako na blind kolo na internetu prostě v životě nekoupil. No, jak s tím taky měl docela problém, teda, no. Jo. Jako internet je samozřejmě neuvěřitelná pomoc v tomhletom nakupování, ale ten direct sales, nemyslím si, jako, že to je úplně prostě cesta. Jo. Vsadil bych se na to, že žádný velký firmy v tom nebudou jako pokračovat, že nebudou následovat. A myslím si, že Canyon prostě jednoho dne jako od toho ustoupí. To je zajímavé, protože já jsem čekal, že mi právě řekne, že všechny výrobci se budou muset nějakým způsobem jako adaptovat na to a budou muset mít nějaký způsob toho nákupu na internetu. Ale je pravda, když se nad tím takhle zamýšlím, a i skrz to, co vidíme, tu spolupráci třeba s Canyonem a Colofixem, že kde oni nabízejí, aby si ten zákazník došel do Colofixu nechat smontovat to kolo, co mu pošlou v krabici, tak je pravda, že vlastně možná to je naopak a... Jako je možný, že to skončí tak, že budou prostě, že Canyon bude mít svoje prostě jako brand shopy, jo. Jako bude to monobrand. To bylo hustý, to byl úplně návrat, jako, úplně jako... on jako v podstatě ne úplně takhle, ale nějakou podobnou cestou prostě takhle jako respecialized, prostě jejich kolo si taky jako teďka můžeš koupit prostě na internetu a no můžeš to vybrat, že jo, můžeš to vybrat, ale pak si ho, ale musíš jít zvednout do toho jejich obchodu, no, jasně. Ale jako ten obchodník tam zkrátka má pořád tu svoji marži. No, ale takhle si myslím, že tohle je jako cesta, která se mi jako líbí. A jako, nevím, teďka ono to s tím jako úplně nesouvisí, ale já nevím, předpokládám, že znáš Outfindo. Neznám, co to je? Outfindo je prostě projekt, který tady vznikl od kluků, který závodili na kole a je to v podstatě neuvěřitelně jako jednoduchý, ale strašně chytrý zároveň model hledání kol. Jo. Aha. U nás zatím to funguje jenom u nás v Česku, ale prostě tam si
naklikáš, vyfiltruješ si prostě, jaký chceš kolo, jaký by se ti líbilo kolo. A jsou tam jenom kola, které jsou skladem, ale skladem, reálně skladem v jednotlivých obchodech v České republice. Ty si ho tam jako můžeš i objednat a pak si ho prostě třeba vyzvedneš. Vyzvedneš. Aha, to je dobrý. Je to taky něco, co vzniklo takhle přes covida? Bylo to před covidem už? No, člověče, já si myslím, že to bylo tak nějak jako zároveň. Jo, jo. No. Jestli s tím byl jako takový problém už dřív, aby jakoby člověka někoho napadlo udělat takovouhle, postavit takovouhle aplikaci. Ale jo, jako v dnešní době to mega dává smysl, protože... Určitě, jako... určitě to ten covid jenom urychlil. Dobře, tak jo, tak se posuneme od prodejců kol k dalšímu trendu, který se už zmínil, a tím jsou gravel bajky. O těch se všude mluví, vznikají gravel závody, všechno možný. Ale jak moc velký trend to vlastně je a dal by se nějak jako říct, jaký podíl na trhu mají gravel bajky dneska? No... Já upřímně třeba gravel bajka nemám teda a vlastně jakoby, třeba mě to tolik neláká normálně, abych řekl pravdu. Já jsem si taky myslel, že mě to jako nikdy lákat nebude. Ale já mám... Normálně já bych radši měl cyklokrosový kolo než gravel bajka. Mám gravel bajka, mám gravel bajka a pak mám trail bajka. Dřív jsem měl prostě jako jenom bajka, takovýho jako cross country a takhle si to asi jako dokážu užít víc. Ale zpátky k té otázce. Trend je to velký. Řekl bych, že ten trend je jako větší než ty samotný prodeje. Jakože trend může naznačovat a ta bublina, jak se tváří na různých facebookových skupinách a sociálních sítích obecně, tak se může zdát jako větší, než ve skutečnosti jsou ty prodeje. No, to se právě ptám, jestli máš třeba nějaké jako informace takhle, jak to je s prodejem. Prodeje jsou, strašně záleží, co to je za značku, strašně záleží, co to je za obchodníka, protože jsou obchodníci, který dávají přednost elektrokolům, dávají přednost silničkám a pak jsou prostě obchody typicky prostě Robert Štěrba, Kola Štěrba tady na Spořilově, který ty grevly dělá od začátku. Jo, no, a dobře. Strašně tomu věří, věnuje se tomu a vysvětluje, dělá videa, testy a tak dále. Takže tam ten prodej je někde kolem 20-25% v počtu kol, v počtu prodaných kol. To je docela dost. To je docela dost. Je dost teda. No, a právě třeba kluci na tom Outfindu, vlastně si vybíráš taky ze spoustu kategorií kol. Tak ty no z toho se dají dělat šílený statistiky, ne? Dělali si z toho přesně statistiky? Tak, aha, tak. Ty brdě, to můžou být hodně zajímavý data. Takže občas na to téma zabrousíme, protože to je fakt zajímavý, tak tam ten podíl hledání gravel kol dělá jenom 4%. Ze všech jako hledaných kol. Jo? Protože si to tam jako můžeš vyfiltrovat. A myslím si, že obecně to bude někde třeba 10% jako všech kol, který se prodají v České republice, tak jsou gravel. Ale jako můžu být úplně vedle. Jo, takový tvůj odhad. Je to jako můj odhad, protože ty čísla v podstatě nikde nejsou. Prostě není tady žádná instituce, která by sbírala data podobně, jak to je prostě třeba u aut, nebo že bychom prostě měli přesně čísla, že se tady prodá tolik autorů, z toho je tolik gravelů, tolik elektrobajků, tolik silniček. Což je prostě škoda. No, tak minimálně ty statistiky z toho Outfinderu, to mi teda pak musí dát tam kontakt. Tam to ti dám, to ty si určitě chcem pozvat. By bylo nějakého... určitě Honza Matějů. Aha, aha. To je kluk, který za tím celým stojí, bývalý závodník. A určitě by to bylo zajímavý se s ním popovídat. Mimo na rozhovor, no. A teď nevím. Jezdíš na gravelu sám, nebo jezdí ve skupině? Jak jsi jezdil? Hele, v obojí. Mám kamarády, se kterými jako velmi rád jezdím a děláme jako dlouhý několikadenní výlety. Z místa na místo, jezdíme vlakem. Takže jezdíš bikepacking? Spíte venku? Ne, to zase spíme, ne. Spíme v penzionech nebo v kempu, třeba v posteli. Jasný. Jako radši jezdíme na lehko. Jo. A gravelový závody se jak nějaký jel? To jsou jediný závody, které já jezdím.
To jsou jediný závody, který jezdíš. No, no. Jeden závod za jezdím... Gravel, Blinduro, Gravel. Jezdím Gravel, Blinduro. Jak je vlastně dlouhý ten závod? Ten závod je dvoudenní a je to okruh 70 kiláků. Aha. A v těch 70 kilácích nebo na těch... Já na tom ty rychlostní máš, zkoušky. Rychlostní zkoušky, prostě jak na enduro. Jasný. Akorát, že... A jsou do kopce nebo z kopce? Nevíš, nebo? Prostě to nevíš předem, což je taky krásný. Aha. Nebo krásný, je to samozřejmě stresující, protože jako je letos byla, protože nebo loni teďka v září, tam byla rezeta, která byla v bajparku, čistě prostě klopenky, lávky, že teď to bylo uklouznaný, protože pršelo. Ale pak byla prostě asi 16-minutová rezeta, kde člověk jako nahoru, dolů po takové jako po šotolence, ale člověk jako když do tomu dává full gas od začátku, tak je po 3 minutách vyšťavený. Měl jsi tepák? Měl jsi tepy? Ne. Měl jsem tepy, no, měl ale ne, jako ne. Nebyl tak vysoký? Nějak jsem to neanalyzoval teda. Ne, ne, ne. Já jsem zrovna v této dlouhé etapě, což mě zachránilo, dojel kombajn, který mi vyjel z pole. To je dobře nebo špatně. Já jsem ho nemohl předjet, tak já jsem si tam odpočinul. Jo, dobře, dobře. A pak mi uhnul a mohl jsem dál sprintovat. No, já si pamatuju z těch cyklokrosů, že tam jako mám nejvyšší tepy, co jako kdy mám jako před prostě hodinu jet takovýhle full gas, kdy jakoby jenom to oběd je prostě náročný a vlastně tam si nemůžeš odpočinout, protože jako jediné odpočinutí by znamenalo prostě, že si lehneš na zem, že jo, tak jestli to na gravelu mě zajímalo stejný. Ale jako RZ v bikeparku, no, to může být rozhodně zajímavý. Bylo, jako je to závod, který ono, ty vlastně během těch 2 dnů tím můj měřený čas byl někde, já nevím, kolem hodiny třeba. Aha. No, takže a zbytek z těch 140 kilometrů je takovej, že prostě jedeš s partou kámošů a můžeš si klidně zastavit a je to relativně na pohodu. Prostě, kolikátej jsi dojel a z kolika? Ty vole. Já jsem vždycky někde, můj cíl je vždycky skončit v první půlce, takže já končím a takhle nějak jako končím. Jo, jo. Myslím si, že jsem letos skončil, že bylo asi 300 lidí, nebylo 270, já jsem byl nějaký do stovky lehce, 97, 8, něco takového, tuším, ale jako fakt si to moc nepamatuju. Jo, jo. No to zní dobře, to musím taky někdy vyzkoušet. Další z velkých trendů v cyklistice jsou e-bajky a spousta firm má teďka už stejné množství e-bajků jako kol bez motoru, některé firmy se na to dokonce specializují úplně. A jak velký podíl na tom trhu si myslíš, že dělají právě ty e-bajky? Když teďka jsme probali ty gravely, tak si typnou tak těch 10%, tak kolik si myslíš, že mají ty elektrokola? Tak ty mají několikanásobně vyšší podíl na trhu. Já si myslím, že u některých obchodníků to bude i půlka. Jo. Určitě je to polovina, co se týče hodnoty těch prodaných kol. Jo, jako obratu, jo, prostě. Obratu. Jo. Co se týče počtu kol, tak si myslím, že to obecně může být někde 30%, možná víc. Jo, a bohužel prostě ty čísla jako jsou neznámé. Neznámé. No ne, mě právě zajímá tvůj tip, jakožto redaktora MTBS, tak jak to vidíš vlastně? Když se bavím s obchodníkama nebo s distributorama, tak je to zhruba takovýhle nějaký počet. Jak myslíš, že vypadá takový typický e-biker a jaký ho má e-bike, jaký typ? Protože těch e-bikeů je taky spousta, jsou elektrosilničky, elektrotrailový kola, elektroměstský kola. Tak co si myslíš, že takový průměrný takovýhle elektrofanoušek? Jako popravdě nevím. Já si tipnu, že podle toho, co vidím jako v České republice, tak si myslím, že jsou to furt, řekněme, takový ty rodiče, který těsně před důchodem. Starší páry, řekněme prostě někde kolem 60 let, který těm cyklistika, respektive ty e-bajky prostě otevřeli asi úplně jako nový svět. Jo. Zjistili, že se na tom kole nemusí tak dřít, aby přejeli nebo vyjeli prostě z Liberce nahoru na Bedřichov a objeli si prostě tam nějaký kousek ještě na hřebenech, jo, že to je docela příjemný. Ve světě si myslím, že to je možná trošku jinak, i když... A jak jinak? Nebo to vlastně mě zajímalo? Ve světě je takhle, když často trávím čas někde na závodech v Alpách, typicky prostě Leogang, tak tam těch lidí na e-bike je
poměrně dost, ale jsou to prostě už jako mladší lidi a jsou jako na těch trailových kolech. Jo, že si opravdu dávají jako i traily nahoru a i traily dolů. Jo. Jako já, můj vztah elektrokolu je velmi pozitivní. Jako já nemám rád to, co jako teďka vyrobilo UCI, že prostě zradilo závod elektrokol na mistrovství světa. Zařadilo? Nebo no, zařadilo. Teďka už jeli vlastně dvakrát mistrovství světa. Ne, jo, vlastně jelo se, ano. Jo, a přijde mi to jako postavený na hlavu, jako celý, jo. Myslíš, jo, tak zase někde ty firmy jako potřebují ty kola ukázat, ne? Tomu já rozumím, jo. A vy jste ale líbí se mi třeba asi styl, který nějaký to EEVS, prostě, že objedeš nějaký jako okruh a jsou tam speciální RZ-ty pro elektrokola. Těžký nahoru, těžký dolů, ale aby prostě kroužil někdo. Jak se to jede do mistrovství světa v elektrobajcích? No to je v podstatě se jede okruh, téměř stejný identický okruh, jako se jede cross country. Aha. Trošičku těžší nějakýma výjezdama, ale v podstatě to jezdí i ty samý lidi. No, takže... Kdo to vlastně vyhrál tenhle rok, víš? Tenhle rok to vyhráli jako už specialisti. Teďka jako úplně mi vypadlo to jméno, je to Francouz. Já vůbec nevím, já to nebudu ani typovat. A minulý rok, počkej, tak někdo... A minulý rok vyhrál někdo, koho jsem znal, teda nějaký sjezdař pivoli, ne? Cross countryista? Ne, nevíme. Víme. Víme, jeho Afričan ze Specialized. No, já si vzpomenul to jméno. Já taky ne, tak jo, no, tak vyhrál. Já taky ne, Jordan Sass, ne. Já vůbec nevím. Ne, Tom Pidcock. Tom Pidcock vyhrál na Logangu. Jo, to ještě jezdil na Specialu, přejezdil za Trinity. Ano, jo, máš rekt? Letos, vlastně 2021, už bylo třetí mistrovství světa. Herdikson přece říkal, že chce být trojnásobný mistr světa v jednom roce, že chce vyhrát cyklokross, cross country a silnici. No to úplně zapomněl, že ještě do toho mohl být čtyři, mohl se ještě elektrokola. Musíme zavolat, že na to zapomněli. Takže ten skočil na to elektrokolo po první životě, to tam dostal v Leogangu a vyhrál to. Takže tady je prostě jako jednoznačně to ukazuje na to, že když jsi dobrý cyklista, posadí tě na elektrokolo, na běžnej okruh cross country a spojí se prostě tvoje vaty a vaty toho elektrokola, tak to musíš vyhrát. Jo. Ale pak, když se do toho zapojí nějaká technika, tak, no právě to mě zajímalo, ten speciální, co dělá UCI, ten seriál jako e-bike, tak ten vyhrál Nikola Vujos. Aha, bývalý sjezdař. To mě zajímalo, jak to jako kontroluje UCI prostě před startem, že všechny ty kola mají jako stejný výkon, že tam není... Nějakým způsobem to kontrolují, nevím. Dobře. No tak jo, co dál myslíš, že bude do budoucna za trendy v cyklistice nějaká disciplína, která jako je na vzestupu, vrátí se sjezdový kola? Tak sjezdový kola jsou pořád jako neuvěřitelně populární. Jsou pořád neuvěřitelně populární. Jako světový pohár ve sjezdu rozhodně, ano. Jako možná jsme tady jako výjimka, ale tohle by ti asi jako řekli, já nevím, třeba Michal Maroši nebo prostě Datel. Ale když se jede mistrovství světa nebo světový pohár, tak a je společný závod cross country a sjezdu, tak často bývá daleko větší návštěvnost na sjezd než na cross country. To jo, to jakože to je sledovaný, o tom nepochybuju, o světovém poháru, ale jako by ta základna nebo že by se prodávali sjezdový kola, to... To asi ne, prostě je to sport, který asi nemůže dělat jako úplně každý. Na počet prodaných kol sjezd nebyl nikdy lídrem a podle mě jako nikdy nebude. Mě by teďka měl přijít sezdák na tuhle sezónu, jo. Takže já jsem to... Tak trendy, no. Příští rok by mělo být první mistrovství, oficiální mistrovství světa i na gravelu. Už. Pravda, to chce Matthew Van Der Poel, ne? Nebo... To nevím. Ne? Nevím, je to možný. Zatím se jako moc neví ani o té koncepci celý. Ale... Abych pravdu řekl, kam půjdou trendy, nějak jsem... Nějaký typ. Myslím si, že to cross country se snaží
se bude snažit udržet na olympiádě, protože v roce 2024 má jako poslední možnost ukázat, že to je jako dobrý olympijský a televizní sport. Vystřídá cross country enduro na olympiádě. To si nemyslím, protože enduro je strašně náročný na televizní snímání. Jo. A prostě dneska ty požadavky na olympijský sport jsou prostě jednoznačný. Jo. To spíš ten cyklokros. To je pravda. No a ten se snad snaží dostat na olympiádu, ale na zimní, ne? Jak měli teď ten testovací závod ve Val di Sole na tom sněhu, tom jsou strašný. To bych teda rozhodně nechtěl. Ale jako je pravda, že enduro závody jsou obecně ten televizní přenos a na prostě jsou těžký tady v tom, protože prostě ty RZ-ty rozházený po kopci. Je to krásný. V tom je právě super jednoduchý ten sjezdový pohár, tam máš jednu tráť a z toho ten live přenos je prostě bombastický, to je jako skvělý. To mají fakt vychytaný. No dobře, tak jo, tak jsme probrali kola, poptávka po kolech rozhodně zrostla, ale pozorovali jste to třeba i nějak vy na serveru, že by se zvýšila vaše návštěvnost nebo tak něco? Během covidu se teda zvýšila neuvěřitelně. Fakt jo? Hustý. Jako kolikrát nás? 10x, 20x? To ne. Jako ta naše návštěvnost jako každoročně prostě malinko jako stoupala předtím, ale to byly jak, já nevím, třeba 6-7%. Ale během toho covidu to skočilo prostě o, já nevím, třeba o 30%, nebo o 40%. Mm-hmm. Jo, takže vlastně náš jako nejlepší měsíc tehdy byl květen a tam jsme měli jako rekordní tu měsíční návštěvnost, asi 180 tisíc unikátních přístupů. A jsou to jako noví lidi prostě? Noví lidi to jako úplně nejsou, tam jako na MTB se samozřejmě chodí z valné většiny lidi, kteří se tam vracejí, protože vidí, že tam jako vždycky najdou jako něco nového a nějakou aktualitu. Jasný. Co si myslíš, že tady ten větší zájem o cyklistiku přinesl profesionálnímu sportu, profesionální cyklistice? No, myslím si, jako, že se zase naučili něco nového. Ať už je to nemám to teda jako moc rád, ale prostě takový to trénování jako v omezených podmínkách, když člověk prostě nemohl ven. Trošku se rozvinul ten e-sport, že na těch platformách Zwift a Rouvy. Ta česká firma Rouvy prostě neuvěřitelně jako vzrostla během toho covidu. No, myslím si, že... Myslíš, že to třeba přineslo víc sponzorů do jako týmu, městcům? Jestli jako obecně větší zájem prostě přineslo třeba víc peněz? To nemám, člověče, ten pocit, že by to přineslo jako víc. Aspoň co se týče teda jako toho našeho sportu, těch horských kol, tak si myslím, jako, že to se sponzorama nějak moc nehnulo. Dokonce bych si spíš jako typnul, že byl nějaký úbytek, protože aspoň v tomhletom roce, protože jak nebyly kola, tak spousta výrobců a distributorů a prodejců musela škrtat nebo škrtala svý rozpočty na marketing, protože v podstatě nebylo co marketovat. Kola nebyly. To jo, no, a tak zase ty jakoby sponzoři mimo cyklistický biznis, ty si myslím, že jakoby to mohlo přitáhnout, tady ta zvýšená pozornost. Je pravda, že prostě když nejsou kola, tak není třeba je na ně dělat reklamu, tomu rozumím, ale rozhodně jsem pozoroval určitě třeba u silniční cyklistiky, že se jako hrozně zlepšili v tom, jako ty jednotlivý týdny dělání videí prostě pravidelně, když už ty závody jsou. To je pravda. Tohle se hrozně zlepšilo, mám pocit, jako prostě teďka, když se může člověk podívat do profi pelotonu, fakt opravdu jim pomalu do žaludku, jako v tomhle se mi dá, že se rozhodně zlepšili. Co plánujete vy s MTBS pro rok 2022? No, to jsem rád, že se na to ptáš. Protože my letos slavíme 20 let od vlastně spuštění. Fakt, jo. První stránky MTBS. No tak skvěle. Bude večírek. No, člověče, tak včera jsem to zrovna říkal. Nesmí být covid, musíš zaplánit někdy na léto. Jednomu kamarádovi a jeho reakce byla úplně stejná, jestli bude večírek. Tak zřejmě už jste dva, kdo se na to ptá, takže zřejmě takže budu muset dělat večírek. Bude to velký. Ale chystáme jako úplně z brusu nový stránky. Na konec roku. Fakt jo, tak to ale pecka, to jsem ještě nikdy neslyšel, to tady máme úplnou novinku, takhle s nám tady přišel, no tak bombastický. No tak jo. Takže doufám, na to musím zaťukat, že to klapne a
A se to povede. No tak ty jo, skvěle. No tak to se budu moc těšit, jo. Taky. Honzo, tak díky moc za rozhovor. Já díky za pozvání. No tak jo, vidíme se někde na kole. Díky. Měj se. Čau. Čau. Jako další si budeme povídat se zástupcem společnosti Bike Fun International, pod kterou spadají značky Rock Machine, Superior a Frappé, takže zavoláme do jejich marketingového oddělení Filipovi Matušovi. Jdeme na to. Čau Filipe, díky, že jsi přijal pozvání a vítej v rádiu Peloton. Čau Teo, díky, že jsi mi zavolal. Jako úplně první jsem se chtěl zeptat, po kolika ty jsi v práci? Ty jsi úplně novej v Rock Machineu, že jo? Přesně tak, jsem tady od 3. ledna, takže nějaký 12. den už s jednou služebkou, takže... Dobře, tak jo, tak přejdeme rovnou k věci. Filipe, budou v roce 2022 kola nebo nebudou kola? Tak nemůžu mluvit za ostatní, co se týče nás, tak kola budou. My jsme nastavili nějakou strategii, kdy nečekáme úplně na ty hlavní dodavatele, na Shimano a na SRAM a vlastně Jara Spišný, se kterým tady teďka nově sedím v kanceláři, zareagovali docela brzo. Takže díky tomu jsme schopni některé kola i pro 22 dodávat na čas. Samozřejmě je to jako celkově globální problém, ale některé kola se podaří dodat čas, některé se zpožděním i za tu cenu třeba, že jdeme nějakou alternativou, to znamená Microshift, Ezrite Clarks, FSA a dost se ty původní konfigurace mění. Jakým způsobem vlastně dostáváte kola k zákazníkovi? Jsou pro vás primární kamenné obchody nebo je možnost u vás objednat zboží přes internet? My přímo prodejci nejsme, využíváme vlastně klasiku, to znamená nějaký distributorský systém, kde máme aktuálně 27 distributorů v jednotlivých zemích. Ty zásadní trhy jsou pro nás Česko, Slovensko, ale docela silní jsme i teďka Finsko, Německo, Francie. Takže v podstatě ty kola jako takový se do bike shopu dostávají přes našeho distributora, který je vždycky unikátní pro tu danou zemi. Takže tuhle chvíli není možný objednat Rock Machine přes internet? Na naší homepage ne, na naší homepage přesměrujeme na lokální prodejce, respektive i toho distributora, který to má na starosti, my jako direct sales neděláme. Rozumím. Můžete jako Rock Machine potvrdit nárůst poptávky po kolech od začátku pandemie, nebo jak to bylo u vás? Určitě to letělo docela prudce nahoru, tím, že my tady neděláme jenom naše značky, ale i OEM, to znamená, tady se dělá přes 1000 různých modelů ročně, a aktuálně jsme na 200 tisíci kolech ročně tady v Kopřivnici, co se vyrobí, co si jde z linky. Mezi to jsou i značky, které ti možná nic neříkají, prostě severský země, Benelux a tak dál, který se vyrábí tady ve fabrice a vlakovně. A ten nárůst samozřejmě jde od těchto značek a i od těch našich hlavních, to znamená Rock Machine, jako takový v posledních dvou letech jako vyrostl extrémně. A je to samozřejmě i díky možná elektrokolům, i díky tomu nedostatku. Ten růst můžu potvrdit určitě. Dalo by se říct, u kterých kol byl ten nárůst nejstrmější? Já myslím, že elektrokola jdou nahoru, tam se dostáváme na nějakých 50% už obratu tvoří elektrokola, ale celkově i trailové ježdění šlo nahoru, i fully, i vlastně ty nový hardtaily s agresivní geometrií, takže jako je to plošný, bych to řekl, to navýšení. Byli jste na tady ten nárůst poptávky připraveni? Měli jste naskladněno, měli jste nějaké zásoby, nebo jak jste to řešili? Víš co, my to řešíme dopravy přes ty distributory, to znamená, všechno se to objednává dopředu, to znamená, my teďka dodáváme 2022 kola distributorům, máme už objednanou 2023 řadu a v podstatě do konce února tuším máme deadline na objednání 2024. To znamená, myslím, že bude kol nedostatek, určitě to zpoždění tam bude, je to, záleží prostě, jaká je to konfigurace, jak je složitý třeba některé ty chybějící komponenty nahradit, ale všichni asi ví, jaká je ta situace s Shimanem, SRAMem a tady těma dle výrobcema, takže my jsme nečekali a Jára a ten jeho tým vlastně udělal záměny a rozhodli se prostě jít formou alternativních těch produktů, kde se ukazuje, že někde je ta kvalita naopak lepší, ale vy jsou schopni to dodat, což byl ten cíl. Takže naskladněno by jednotliví prodejci mít měli do budoucna? No, věřím, že jo, myslím, že teďka už se skladní 22, ale je to vždycky prostě daný dle modelu, dle kategorie, samozřejmě zemí, takže záleží na tom, jak tu přeobjednávku udělali a samozřejmě se jako tady jede na, myslím, že aktuálně na 13 výrobních linkách, takže děláme, co můžeme. Jak moc vás poznamenalo zhoršení dodávek kol z Asie a plánujete přesunout třeba aspoň část té výroby někam blíž do Evropy? Já myslím, že ten proces toho přesouvání to docela, docela uspíšilo. Co takhle vím, říkám, nechci mluvit úplně
dělat no, ne, rok chtěl, machine, tak... doopravdy chvilku, ale v podstatě Rock Machine už v tuhle chvíli nějakou část dílu prostě v Česku dělá, jsou to gripy, sedla, niple, dráty, takže ty dodavatelé jsou, dělají se teďka nějaký projekty na řídítka, na různý držáky, stojany na kola, takže jako ta vize trošku to centralizovat do Evropy samozřejmě tady je, ale jsou zase nějaký dodavatelé, který úplně teďka nahradit nejdou, takže určitě to poškodilo, respektive zdrželo to ty dodávky, ale formou těch různých alternativ se s tím snažíme bojovat. Takže nějaký tady ten trend přesouvání prostě do Evropy sledujete a počítáte s ním? Určitě je to jedna z věcí, na který se aktuálně, nebo neaktuálně to od roku, podle mě poslední 3 roky už se tady na tohle soustředím a ten COVID to zase trošku podle mě urychlil. Jasný. Dalo by se říct třeba, se kterýma kolama bude opravdu problém v tomhle roce a který kola naopak jsou úplně v pohodě, budou dostupný? Nějaký jako typy? To se říct asi nedá, spíš záleží o tom, jak to kolo je nakonfigurovaný. Jo, je to prostě Shimano určitě je problém, to znamená kola postaví na Shimano jsou problém, kde někdy ty díly se prodloužily na dodací lhuty na 2 roky, což je prostě problém. A nebo třeba tam dochází nějaké i výměně, úplně vystornování řad a prostě už se ty díly nevyrobí nikdy, takže spíš je to prostě daný o tom komponentu, než jako o typu kola. Takže nesledujete u vás něco, jako že třeba dražší kola budou v pohodě a levnější kola jako s tím bývá problém? Nebo to jsem měl takový pocit, že u jiných značek někdy prostě ty dražší modely jsou prostě snadno dostupný, ale ty levnější modely bývají vyprodaný. To spíš souvisí s nějakou poptávkou trhu podle mě, než s těma problémama ve výrobě. Dobře. Mohl by si krátce profilovat ty jednotlivé značky, které pod vás jako pod BikeFun spadají? Jak jsem říkal, Rock Machine, Superior a Frappe. Co vlastně ty jednotlivé značky vyrábí, na co se specializují? V podstatě začnu od toho asi méně známého, což je Frappe, co jsou vloženě city kola, prostě commuting a vloženě prostě městský kolo pro dopravu do práce a tak dál. Rock Machine, tam máme vlastně claim fun first, to znamená, to asi definuje hodně tu značku, kdy prostě snažíme dělat kola, které jsou zábavné, které jsou prostě pro zábavné ježdění, kola, které jsou odolné, to znamená, že tam je nějak proces s nějakou udržitelností, ty kola jsou docela kvalitně postavené, to znamená, nehraje se tam úplně na extrémně nízkou váhu a performance, ale spíš to, že nemůže, aby to kolo bylo udržitelné, aby bylo prostě, aby ti něco vydrželo a aby prostě se na tom dalo polítat, takže nechci to jako paušalizovat na trailové ježdění, protože poslední dobou jsme i silní v elektrokolech a ten commuting tam vnímáme jako zajímavou věc. A oproti tomu je Superior, který je vlastně always race, to znamená lehký, designově čistý kola, který jsou zaměřený právě na ten výkon, lehkou váhu a tak bych to charakterizoval. Jo. Jak velkou část vašeho biznesu dělají elektrokola? Dalo by se nějak jako procentuálně vyčíslit? Dá se to poměrně asi přesně, no, je to okolo 50% obratu v tuhle chvíli. Půlka obratu jsou elektrokola, aha, hustý. Přece jenom jsou dražší trošku, ale je to tak, šlo to obrovsky nahoru, ten trend tam je. Jak vypadá, myslíš, takový typický elektrobiker a jak vypadá jeho typický elektrokolo? Máš nějaký takovou představu? Ty brďo, tak já si myslím, že to je stejně široký jako horský kola. Já to vnímám jako samostatnou kategorii, kde jsou podkategorie od trailového ježdění po prostě kolo do práce, takže a pro rodinu. Takže nemyslím si, že nějaký jako typický elektrobiker, za mě ne. No já si myslel, jestli jako na základě nějakých prodejů, jestli vidíš prostě, že 60% e-bikeů jsou trailový e-bikey, nebo jsou to právě ty commute kola, jestli něco takového nesledujete? Určitě sledujeme. Vidíme nástup takového, určitě trailový kola jsou zajímavý, určitě se ta kategorie otvírá. Na druhou stranu pro nás je zajímavý i ten touring, který mi přijde, že jde hodně nahoru, že lidi prostě si uvědomují, že nemusí tát auto a můžou prostě vzít to touringové kolo, se kterým mají jednak zábavu přes den, musí to prostě někde parkovat a i o víkendu prostě si s tím můžou spoustu zábavy. To znamená, myslím, že ten touring jde hodně nahoru v posledních letech. Zajímavý. Jak to vypadá s testovacíma akcemi? Kdy si lidi budou moct vyzkoušet v tomhle roce vaše kola? Na webu máme sekci prodejce, kde vlastně jsou i testovací centra, to znamená, je tam, myslím, nějakých 20 partnerů, no možná přeci do 15,
Dělám to vlastně skrz našeho distributora pro Česko, což je firma Cyclomax. Na Slovensku zase mám distributora, firmu Sloger, to znamená, tyhle ty akce zastřešují především ti naši distributoři, určitě budeme vidět na Forbikes a potom ty naše velké akce, Eurobike a tak dál. To znamená, že to vyzkoušet u jednotlivých jako menších prodejců a jinak ty lokální akce vždycky prezentujeme na sociálních sítích webu. Jo, takže sledovat internet a člověk se dozví. Sledovat internet a případně si najít nějaký to test centrum, který máme tam na mapě po celé republice a tam by jsou kola k dispozici jako testování. Dobře. Co po zimě? Jsou nějaký novinky? Přistoupili k vám nějaký noví jezdci? Nebo vydali jste nějakou pecku, na kterou jste pyšný? Nebo chystáte nějaký velký akce? Jo, chystáme akce, no spíš se zahřím na ten produkt, protože přece jenom teďka je asi jako ta doba s tím trošku pohnout a ten vývoj se trošku zpozdil skrz ty problémy ve výrobě, prostě se řešilo, aby kola byly. Takže my teďka 21, 22 řada v podstatě se docela kopíruje, jsou tam nějaké nové věci, ale chystáme zajímavé věci na 23 a úplně jako největší pecky asi 24, kdy vlastně se tady produktový tým pustil cestou nějakých konceptů. Co to bude? Propal nám to. No je tam to hodně, no, můžete určitě si lidi všimli, že třeba Ondra Šles, Freestyle BMX legenda tady lítá na našem hardtailu. Pravda, nový dirťák. I nějaký dirťák, pamterkový kolo, máme tam úplně prostě různý adventure projekty a s Michalem Prokopem jsme podepsali 3letou smlouvu, takže ten nám do toho taky ještě bude nějakou dobu mluvit s Kristou Havlickou, to samý, tam čekáme progres, ale na mezinárodní závody a tak dál a asi ví, že pracujeme s Trailhunterem, který i přesto, že má těch nabídek teďka spoustu, tak jsme se s ním domluvili na 3leté spolupráci, takže tam je to zase do nějakých zajímavých projektů. Něco se rysuje a z těch kol asi tady ten Ondra, máme tam nějakou mladou pušku, Láďu Peše, tady lokálního rajdera, takže a stejně tak já mám jako nějaký ambice se víc spolupracovat s těmi zahraničními distributorama, to znamená zahraniční lidi oslovit a víc se trošku propojit. To zní super, tak to se budu těšit. Filipe, ještě mi řekni, úplně poslední věc, jaký jsi vzal služební kolo? Služební kolo? Člověče, mám tam grej v hlavě hlídnutýho, docela hezkýho. Já jsem tě typoval na silničku, ale dobře, tak. Silničku, tady máme krásný karbonový koncept, ale uvidíme, jak to s ní bude. A jo, mám tam grejvla a samozřejmě tam bude enduro, protože ještě se nějak věnu nějaké výuce na jízdě z kopce. Takže Blizzarda normálně nějakýho. Přesně tak, Blizzarda. Super, tak doufám, že se někde uvidíme na kole. Doufám, že taky, to dlouho jsme se neviděli. Pravda. Dík moc za rozhovor. Taky. Ať se ti tam daří. Zatím, čau. A jako třetího hosta dnešního speciálu jsme si pozvali zástupce marketingového oddělení Specialized Česká republika, Daniela Kloce. Dane, ahoj. Čau Teo, čau. Díky, že jsi přijal pozvání do Rádia Peloton a vítej. Díky moc, díky za pozvání. Rovnou půjdem k věci. Jakýma způsobem vlastně Specialized dostává kola k zákazníkům? Já vím, že je prostě možný přijít do krámu, do Specialized Concept Store, tam si vybrat kolo, ale vy jste teďka rozjeli i nějakou internetovou platformu, je to tak? Máš 100% pravdu. To, co jsi zmínil jako první, to znamená, že máme kamenný prodejny, respektive my úplně ne, ale jsou to naši partneři obchodní, takže to je to klíčové, to je tam, kde najdete nejvíc kol, kde vlastně ten kanál je nejširší a je to pořád pro nás nejdůležitější. A ten druhý kanál, to si taky řekl moc dobře, protože to je vlastně od začátku února, kdy my se snažíme rozšířit ty možnosti doručení a právě na naší stránce specialized.com, která vlastně nově od července funguje jako e-shop a od 1.2. už jako i e-shop na kola, tak je možnost ty kola koupit, objednat, nechat si zaslat domů, anebo právě k tomu prodejci, kde vám ten prodejce prostě s tím pomůže se vším a udělá veškerý to nastavení a můžete si ještě u něj koupit nějaký ještě další zajímavé věci. Takže tohle jsou ty dvě základní možnosti. To je totiž úplná novinka. A takže ty jsi říkal, že si člověk může nechat to kolo poslat rovnou i domů. To jsem nevěděl vůbec. To je až je to novinka. A věříme, že pro některý zákazníky to bude příjemný zpestření s tím, že prostě to kolo přijde relativně velmi dobře nastavený, takže bude stačit jenom otočit řídítka a může člověk jet. A ta druhá možnost je právě u toho prodejce, kde ten člověk dostane full service. Jasný.
Můžete takhle za Specialized potvrdit, že od začátku pandemie zrostla poptávka po kolech a u kterých kol to bylo nejvíc? Jo, jo, ten nárůst to určitě není žádný tajemství, to asi zaznamenali všechny značky nebo většina značek, věřím. A ten největší nárůst byl u kol, my tomu říkáme core segment, takový ty klíčový kola do 50 tisíc a pak samozřejmě segment elektrokol. Jo? Takže tohle to jsou dvě takové kategorie, kde ten nárůst byl opravdu znatelný a velký. Jak jste na to byli před covidem připravený? Měli jste na skladní, no, nebo jak jste to řešili, tady tu poptávku? Tak my jsme měli už, vzhledem k tomu, že ty dodavatelské řetězce začínají v té Asii, tak my už jsme měli nějaké náznaky, takže jsme věděli, samozřejmě ono to nejde úplně vždycky jako ovlivnit, nějaké zásoby jsme měli a taky právě to, že jsme věděli, že potom až to skončí všecko, když už to samozřejmě běželo, tak jsme věděli, že ty lidi se nebudou chtít vrátit úplně třeba do MHD, tak jsme se snažili co nejvíc na ty dodavatele tlačit, aby jsme ty kola měli, ale samozřejmě byly určitý bariéry, přes které to prostě úplně nešlo protlačit, ale samozřejmě snažili jsme se. To mě právě taky zajímalo, jak moc vás poznamenalo zhoršení dodávek z Asie? Tak určitě, jo, je to prostě buď to nějaký lokální lockdown, to znamená, že určitá fabrika zavře a najednou prostě nemáte přehazovačky nebo nemáte vidlice, tak to je dost zásadní, protože to vám ovlivní prostě, který kola se budou montovat a dodávat, anebo jsou to taky třeba zásadní zpoždění v logistice. Takže jako určitý zpoždění tam bylo a pořád je, to znamená, že nejsme pořád schopni třeba 100% vykrýt to, co máme objednaný v tom čase, ve kterém bychom to chtěli dostat, jo. Musím ale jako na druhou stranu říct, že ty dodávky, které my máme na českém trhu, jsou vlastně ve stejném objemu, jako to bylo v té loňské sezóně. Ale bohužel ta poptávka je třeba o 30-40% větší a to my prostě úplně nejsme schopni pokryt už z těch důvodů, co jsme zmínili. Jo. Ale víš co, ty ostatní značky taky ty kola nemají. My se snažíme je mít třeba co nejvíc a pak taky to přelívání prostě ze značek v tom taky má určitý vliv. No. To znamená, že když prostě ty kola máme o trošku víc, tak lidi zase třeba chodí k naší značce a tím pádem prostě ta poptávka je větší a je méně uspokojená, no, s těma stávajícíma zásobama. Rozumím. Plánujete třeba nějak přesunout výrobu nějak víc do Evropy nebo v případě Specializu do Ameriky, nebo jsou takovýhle nějaký náznaky? Tak my máme pořád vývoj v Americe v Morgan Hill, což je jedno obrovský centrum na, my tomu říkáme analogový kola, veškerý ty doplňky, a pak máme obrovský vývojový středisko ve Švýcarsku, v Chamu. To tam zůstane, to se měnit samozřejmě nebude, ale ani se bohužel nemůžou jako přesouvat ty výrobní kapacity z Asie do Evropy. Prostě o tom neuvažujeme. Ono to, jednak je to dost nákladné, a druhá, i třeba ty suroviny, ze kterých ty komponenty jsou vyráběny, jsou jako primárně dodávané právě z té Asie. No. Takže když vezmu jenom hliník, tak to je prostě, kromě toho, že se hliník odstěhoval do Humpolce, tak je rozhodně v Asii. A je to prostě náročný to potom. Je snaží to uvařit rovnou tam, než, ne, přesně než to tak, dá přes plus světa. No jasný, rozumím. Jak to budete mít s kolama v roce 2022? Budou kola, nebudou kola, se kterýma kolama bude opravdu problém a který spíš budou dostupný? No, v té kategorii, který my říkáme high performance, a pojďme si třeba říct, že to jsou kola nad 50 tisíc, tak těch by mělo být relativně dostatek. Jo? Nečekáme, že ty dodací lhuty budou nějak extrémně dlouhé, možná to budou třeba v řádech týdnů, ale problém asi bude s tím segmentem do těch 50 tisíc a potom v segmentu dětských kol. Jo, tam je právě hlavně problém s těmi komponenty, proto se to nedaří prostě navýšit a mít to v nějakém větším objemu. Nicméně pořád platí, že dodáme v objemu stejný počet kol jako v loňském roce, a pokud moje rada teda pro posluchače nebo pro diváky je taková, že pokud plánují nákup kola, zejména teda toho dětského, tak neváhejte a řešte to prostě co nejdřív. Jasný, no, zítra. Jasný. Protože na našem webu třeba specialized.com jsou nějaká kola dostupná právě z toho core segmentu, i dětská kola,
Umíme to prostě třeba dětská kola všecko už teďka zaslat, jak jsme se zmínili, i přímo domů, takže je to varianta, jak si prostě to kolo obstarat bez toho, aniž by to člověk musel nějak víc zdlouhavě řešit. Dál by mě zajímaly by mě elektrokola. Jak moc velká část vašeho biznisu jsou elektrokola a jak velká část obratu to třeba je? Dalo by se nějak vyčíslit? Určitě jo. Kdyby se mě na to zeptal třeba před 3 rokama, tak ti řeknu, hele, 15% třeba, 20%, no ale teďka je to určitě v průměru přes 50% obratu, myslím tím. Jo. Nejsou to v kusech, ale obratu, berme to, že ty kola jsou samozřejmě dražší, ale je to přes 50%, takže velká porce. Část. Jasný. Dál by mě zajímalo, jestli budou nějaký testovací akce, kde si lidi budou moct vyzkoušet vaše kola? Určitě budou, mám pocit, nebo je pravdou, že prostě na testovacích akcích stavíme velkou část naší marketingové kampaně nebo vůbec marketingu, protože pořád razíme tu teorii, že když si na to kolo sedneš, tak se do něj dost často rychle zamiluješ a můžeš si ho potom koupit. Takže máme v plánu v průběhu měsíce února na našem webu testthebest.bike budou zveřejněny termíny a místa, bude jich zhruba 20. Některé z nich organizujeme sami a některé ve spolupráci s našimi prodejci, takže pokud má třeba člověk nějakého oblíbeného prodejce, ať už to v Budějcích, nevím, v Praze, tak si může třeba tu svoji oblíbenou lokalitu vyhlídnout a potom přizpůsobit ten čas, anebo se za náma dojet někam podívat tam, kde mu to bude blízké, třeba i terénově nebo trailově. Určitě ty lidi rádi uvidíme. Jo, ještě by mě zajímalo, ještě funguje taková ta možnost, že člověk přijde do Concept Store a tam mu půjčí kolo na víkend, já teďka nevím, jestli ne. A já si myslím, že možnost testovacích kol určitě pořád je. Pokud ten prodejce to úplně nemá ve své flotile, to znamená, nemusí mít všechny kola ve všech velikostech, to je logické, tak je možnost, pokud ty kola budeme mít u nás, tak si je možnost si to právě přes prodejce vyžádat třeba od nás a my to kolo jsme schopni potom tomu člověku nebo tomu spíš obchodníkovi poskytnout a on si to s tím jezdcem vyřeší sám. Jasný. Takže možností oskoušet kola Specialized je spousty a na testovací akce se koukat na testthebest.bike, rozumím. Testthebest.bike, přesně tak. Dobře. Tak jo, a co takhle po zimě jsou ve Specializu za novinky? Představili jste teďka v poslední době něco nového, nějakou pecku, na kterou jste pyšný, nebo máte nějaký nový týmový jezdce? Plánujete nějaký velký akce? Nějaký novinky určitě jsou. To jsem rád, že se na to ptáš. Není to, ale já bych řekl, že ne úplně po zimě, jo. Já jsem ještě furt v zimním módu. Pravda, ještě leden. Ale je to třeba segment elektrokol na běžné použití, třeba do města městská elektrokola, nebo taková ty aktiv na cyklostezky, na takový prostě ne úplně horský použití, tak to jsme teďka představili Vádo, Komo a Tero, to je takový hardtail horský. No a do budoucna plánujeme i takový trošku prozradím, do budoucna plánujeme rozšíření naší modelové řady SL, což je zkrátka Superlight, kde se snažíme o kola, která jsou velmi lehká, ale zároveň velmi dobře ovladatelná, obratná v terénu, takže myslím si, že tady je na co se těšit. A co se týká toho nějakého nového sportovce, tak my jsme do našich řad přivítali naprosto skvělého kluka, bikera, Vaška Koláře, který na tom kole umí neskutečné věci, takový, řekl bych, český Danny McCaskill nebo Fabio Wimmer. A tak to, když jsem viděl, co on dělá na tom kole, tak to je úžasný, takže to jsme hrozně rádi, že vlastně je v našich řadách a budeme se těšit na další videa a spolupráci. To rozhodně doporučuji, zhlídnout YouTube kanál Vaška Koláře, případně rozhovor s ním na taky jeho kanálu teďka. Tak už jenom poslední otázka by mě zajímala, Dané. Co jsi vzal na tenhle rok za služební kolo? No, musím být upřímný, vzhledem k tomu, jak nejsou kola, tak nám zůstaly kola z minulého roku. Jo, dobře. Ale to furt není nic špatného. Já mám Stumpjumpera Evo, což je kolo se zdvihem 160 vepředu, 150 vzadu. Mám limitovanou verzi, která je malet, to znamená 29 vepředu, 27,5 vzadu. Takže tak nějak testuju teďka toho maleta, je to příjemný, je to zajímavé svezení, takže mám Stumpjumpera Evo a v limitované edici malet. Takže to je něco, co budu jezdit tenhle rok a jako doplněk k tomu mám Grevla.
na kterým hrozně moc rád jezdím. To zní dobře. No tak jo, super. Tak díky moc za rozhovor, Dane. Tak doufám, že se vidíme někde v lese na kole. Teo, děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače, diváky. Ahoj. Díky moc zatím. Čau. Tak jo, tohle byl první speciál Rádia Peloton a my budeme určitě rádi, když nám do komentářů napíšete témata na další díly, na další natáčení, co by vás zajímalo. A jinak se asi vidíme u dalšího vysílání. Čau!